Ahoj, jmenuji se Luděk Hroch. Jsem tady na pozvání, protože už docela dlouho, možná skoro 25 let, dělám hry jako grafik. Asi mě to zajímalo vždycky od chvíle, co člověk zaregistroval, že ten počítač existuje, ale jako neměl jsem to štěstí, že bych měl nějaký vlastní. Chodil jsem, když už hrát, tak třeba jako ke kamarádům. Ale nejsem úplně jako ten technolog, který by se nějak rád jako nimral v těch historických jménech těch strojů, co, jaký měli periférie nebo hardware, to moc nefrčím, ale jako pamatuju si matně Commodore 64, na to bylo dost her, který jsem teda jako spíš se koukal, jak kamarád hraje, to jako, že bych vlastně něco hrál sám, to se asi tak často nedělo. A pak si pamatuju nějaký zařízení, který fungovalo, že se ta hra přehrávala normálně na magneťáku z kazety. A nesmělo se moc jako dupat v pokoji, protože když to jako přeskočilo, jak celá ta hra spadla. A na tom běžel, tuším, Boulder Dash, to se mi hrozně líbilo. Taková hra, panáček sbíral diamanty, taková plošinovka. A padaly na něj kameny, to bylo moc hezký. No, tak to jsou nějaké moje jako první setkání s počítačem. Ale vlastně asi bych to neřekl tak, že bych chtěl jako přímo dělat počítačové hry, spíš přes nějaké jako dračí doupě a nějaké jako čtení fantazy a takovéhle jako věci a kreslení. Jako, když jsem prostě jako od malička docela rád kreslil, když nemyslím, že nějak jako skvěle. Tak potom asi, když jsme začali hrát někdy na Gimplu v prváku, tuším, dračí doupě, tak jsem byl ten oblíbený, kdo... A asi oblíbený pán jeskyně, jednak, že mi šli jako vymýšlet nějaký zajímavý dobrodružství a hlavně měli všichni rádi, že jsem k tomu prostě kreslil jako obrázky, a což mě bavilo. To jsou nějaké moje jako začátky vůbec jako s tímhle světem. No. A pak se to postupně začalo ohýbat tím počítačovým světem, což se dělo proto, že jednak jsem ho teda asi jako objevil, hrál jsem hodně jako RPGček, později, když už jsem ten počítač měl, to mě bavilo asi nejvíc, těch dřevních krokovacích dungeonů. No a někdy, když mi mohlo být třeba 15, 16, 17, což bude takový jako symptomatický pro to moje povídání, že ty roky budu asi jako hodně lovit obecně, tak jsem asi už přes internet, který byl tehdy jako dost v začátcích, našel nějakou partičku lidí, kteří chtěli dělat jako úplně to nejlepší RPGčko na světě a já jsem se k ním chtěl hrozně jako přidat, tak jsem se k ním přidal, oni mě vzali a myslím, že to je nějaký jako spolek lidí, kterým asi prošlo hrozně moc lidí, kteří mají nějak rádi hry na hrdiny v různých podobách. A tehdy měli ambici udělat počítačovou hru, což se myslím nikdy jako nestalo. Párkrát jsme se sešli a já jsem jim kreslil nějaký obrázky a myslím, že textury na budoucí modely a ty textury jsem kreslil jako na papír a pak se asi jako skenovali, už si to nepamatuju, akvarelkama, což mi přijde strašně bizarní dneska. No. Tak to je můj nějaký asi první vstup jako do počítačových her. Neplacený samozřejmě. No pak se dělo nějak jakoby to, že vlastně mě to jako hodně lákalo ten svět a byl to takový divoký asi svět ještě koncem těch 90. Vypadalo to zvenku, že všechno je možný. Já jsem chodil na vejšku, chodil jsem jako na stavárnu, posléze jako na architekturu, kde jsem myslel, že mě to bude nějak víc jako bavit, ale vlastně to jako víc nebavilo. Nicméně díky oběma těm školám myslím, že jsem měl docela jako dobře kreslit, protože překvapivě tehdy víc na té stavárně bylo to kreslení, než později na té architektuře. Ale vlastně mě to bavilo. A bavilo mě kreslit jako prostředí, nikdy jsem úplně nebyl jako na charaktery, v tom si myslím, že jako doteď, jestli jsem relativně dobrý na prostředí, tak to bych možná si troufnul říct, ale na charaktery určitě ne. No a říkal jsem si, to by bylo skvělý třeba se živit tím, že člověk by jako navrhoval nějaký prostředí do her. No a tak jsem to zkoušel, různě jsem hledal, inzeráty, všechno možný, psal jsem na všechny světové strany, ale ona to byla asi dost jako nešťastná doba v tom, aspoň tady v Čechách teda, že to vlastně nikdo nechtěl. že ta produkce těch her tehdy byla tak asi ještě v takovém stádiu, že jako by nějaká pipeline na vytváření třeba prostředí do her nespočívala v tom, že
někdo jako vymyslí a udělá nějaký koncept arty, protože na to prostě nebyl čas a peníze, prostě byl nějaký 3D grafik a ten to rovnou nějak jako udělal. Nebo možná si udělal nějak sám nějakou skicku. Ale že by tehdy byl jako specialista, aspoň teda v těch firmách, s kterýma jsem se setkal já, na to, že by prostě jenom navrhoval a kreslil něco tuškou nebo nějakým jiným způsobem, tak to tehdy prostě jako nebylo. Nicméně podařilo se mi sehnat, to byla moje první pracovná práce a to mohl být tak rok. Prostě jsem napsal do Zima softwaru a přijali mě na návrháře prostředí pro právě tehdy vznikající díl Poldi 5. A to byla opravdu jenom čistě jako kreslická práce. Dělal jsem to jednou týdně, jsem jezdil do Ústí nad Labem jejich služebním autem. Zima Software je, ne, byl, nevím, nějaká jako stavební firma, developerská, netuším. A to, že dělali jako hry, to byla taková, nevím, či to byl jako zájem, úlet nebo nápad. A měli nějak v tehdejší dobu měli nějaký detašovaný pracoviště jako v Ústí nad Labem, protože možná jim vznikalo těch her i víc na jednou. Takže tam jsem jezdil ještě s klukem Michal Jaške, se tuším jmenoval 3D grafik. A tam seděli asi 4 lidi, programátor, pár grafiků, kteří na tom pracovali. Nicméně ta hra tehdy vznikala jako 3D, že možná dokonce jako adventura z třetího pohledu, že to nebyl ten klasický Polda a byla taková jako docela temná, navážno. Pak z nějakých důvodů se to ukončilo, ta produkce, nevím po jaký době, chvíli to umřelo. Myslím, že šlo o peníze jako dost často tehdy ve všem, nebo obecně jako ve vývoji, bylo, že to bylo moc drahý. Pak se mi ozvali ze Zima Softwaru později, jako jestli bych to nebyl schopen udělat jenom sám s někým. Zkoušeli jsme to nějak, pak se to zase změnilo ten koncept, že to bude zase jiný typ grafiky, jiný typ příběhu, nebo že to bude zase víc veselější, jako býval Polda předtím. A pak to dělal interně ten tým, nakonec to dělal ten tým interně pražský, který tuším předtím dělal na Bloodlineu, taková hororová hra. No a to už je ten Polda 5, který teda jako vzniknul a je takový, jaký je. No, mě nedávno kontaktoval kluk, Štěpán Drašťák se jmenuje, výtvarník, taky sám, který z nějakého důvodu má Poldu prostě jako hrozně rád a tak ve spolupráci s tím Zima Softwarem stvořil nějakou knížku. Na dálku se vyptával všech těch lidí, co na tom nějak jako participovali na všech těch dílech, na spoustu jako věcí, takže to mi teď docela naskakuje, protože už jsem to před časem říkal jemu. A ta knížka mi nedávno přišla. Vlastně byť jsem, beru to tak, že to je moje první práce na hrách. Ten projekt Polda není nějaká moje jako srdcovka, ale vlastně, když ta knížka přišla, člověk si to prohlíží, tak je to docela jako hezký si to jako připomenout. No. To je takový portrét doby, no, ta hra, nebo ta série. Já jsem vlastně nehrál asi žádného Poldu, takže nedokážu posoudit herně, ale rozhodně graficky to jako nebylo dobrý. No. A myslím si, že z těch třech produkcí, které se při první dvě postupně jako zrušily, tak tohle byla ta vizuálně jako nejméně jako pro mě nějak jako dobrá, no, z mýho pohledu. Ale to nebyla ta moje práce, jako tvořit tu grafiku. Já jsem dělal ty návrhy. Vlastně, když jsem to teď viděl zpětně jako v té knížce, tak si říkám, že to není nějak jako úplně hrozný, no. Vím, že ty dva pánové, který se o to jako produkčně nějak starali, nebo byli jakoby ty nadřízený, takže zároveň v té firmě byli nějaký jako bývalý zedník, že to byl a přišlo mi vždycky, že vlastně těm hrám vůbec jako nerozumějí, nebo že jsou takový nějak si asi tam, nevím, jak se dostali na tu pozici, no. Jestli tam protekl nějak z té stavební firmy, mi připadalo, ale vlastně s těm hrám, že rozumějí jako nejméně ze všech, no, těch lidí tam. Ale já jsem tam vlastně jako ty interně lidi moc jako neznal, občas jsem tam jako vlastně přišel, konzultoval jsem s nima nějak jakoby ty návrhy, anebo neznal. Vlastně je pravda, že i potom časem jako jsme s některýma z nich zkoušeli, to byla ta doba těch adventur, tak prostě jsme si všichni říkali, tak uděláme nějakou jako adventuru, vždycky to skončilo u nějakých 2-3 obrazovek a pak se to nějak jako zadrhlo. Takže to byla vlastně moje první placená práce na hrách. Já jsem jako chtěl kreslit do těch her a v té době, jak jsem říkal, kdy to moc nikdo nechtěl,
tak jsem se začal jako znouze učit tu 3D grafiku, nebo 2D grafiku, prostě počítačovou. A vlastně jsem se stal takovým, jako řekněme, normálním 2D, 3D grafikem. A někdy v mezičase, během té mý herní kariéry, to budu říkat, vlastně ten concept art, když to tak nazvu, tak se dost jako rozjel a mě to vlastně zase jako uteklo, protože v té době jsem prostě zase dělal toho jako běžného grafika. A někdy po letech zase jsem si říkal, tak jako já to zkusím nějak jako dohnat. Myslím si, že dokážu jako stvořit docela jako pěkné věci, byť asi ne v těch třeba produkčních časech, jako často ty lidi v těch velkých firmách jako dělají. No a zrovna, když jsem si říkal, vlastně mi to docela jako baví a jde mi to, možná bych si tak jako mohl sehnat nějaký melouch. Před pár lety jsem si to říkal, ne ani takový penězům, ale jako, že bych si to chtěl zkusit nějak jako upevnit tuhle dovednost. No, tak do toho vtrhlo jako to AIčko. Já jsem úplně ztratil jako o to vlastně zájem, že to je takový, teď vůbec mi to nedává jako smysl, no, něco v tom dělat. No. Pak bylo nějaký období, možná roky, nevím, kdy jsem vlastně jako v těch hrách opravdu chtěl pracovat, ale sehnat byť nějakou takovouhle jako práci placenou, bylo vlastně jako těžký, no. Skáče mi tam po nějaký období, kdy jsem existovala firma String Data, která dělala nějaký databáze. A nějaký kluci z nich jeden, když si dělal v Altaru, a bohužel už teda nežije, tak programátor, tak přes den pracovali v té firmě jako vývojáři nějakých aplikací, nevím čeho tehdy, a vydindali si, že doslova v garáži, protože ta firma sídlila v domečku, a který měl garáž, tak opravdu v té garáži jakoby měli možnost za nějaký firmní peníze dělat nějakou hru. Já jsem s nima na tom jako rok, dva něco dělal, ale nikdy z toho nic jako nebylo. Ani se to, myslím, nějak nemenovalo, to prostě člověk se jenom učil v nějakých softwarech. No, pak mi tady díky za připomenutí před tím, než se pustila kamera, si připomněl Tomáše Rollera, což byla taky nějaká jako pro mě dílčí práce, kterou jsem sehnal přes internet. Měl tehdy v Bratislavě firmu, jejíž jméno jsme nedokázali tady dát dohromady, a spolupracoval jsem s nima jako na nějakých dvou hrách, které jako podle mě zapadly, nicméně jako vyšly, ale nedám je dohromady. To bylo ještě v době, kdy jsem neměl účet u banky, takže jsem si tam několikrát do Bratislavy jel prostě jako pro hotovost. No, a Tomáš mě jednou přesvědčil, že by bylo skvělý si místo toho, že zrovna jel snad do obchodu kupovat nějaký hardware pro firmu, a že by bylo skvělý si místo těch peněz vlastně jako koupit nějakou nadupanou grafárnu nebo něco. Myslím, že jsem na to jako přistoupil, ale pak jsem nebyl schopný jí vlastně vyreklamovat, když se rozbila, protože jsem kvůli tomu nechtěl jít do Bratislavy zase. No. Jakoby těch melouchů bylo různých jako dost. Já tady z toho vybírám jenom ty věci, u kterých mi připadá, že buď byly teda pro mě nějak jako důležitý, že nevím, mě to třeba někam posunulo, anebo že opravdu jsem na tom třeba nějak dělal něco signifikantního na těch hrách, což teda zrovna tyhle nebyly asi. No. Pak jsem asi někdy dostal kolem roku, na který nemůžu přijít, tak třeba 2006, 7, nevím. První jakoby práci, no, na plný úvazek se mi říct, nechce na plný úvazek, a na živnost nějak, tak jak to v tomhle světě chodí. A to bylo v Mindwareu, který tehdy už měl za sebou vydanou úspěšnou hru Cold War. A tam jsem napřed, takže já rozhodně nejsem jakoby nějaký pamětník té firmy, už jsem tam nastoupil, když byla nějak jako rozjetá nebo v nějakém stádiu. No a zase nedal jsem to časově jako dohromady, vím, že jsem tam ze začátku dělal takový jako pomocní práce, pomalu se mi chce říct, třeba kolize na projektu Voodoo Nights, na to ta firma dost jako sázela, a pak ta hra prostě jako nevyšla. Několikrát se tam něco jako předělávalo, zkoušelo asi s různýma vydavatelama. Tehdy byla taková ta jako pro herní firmy dost nešťastná doba ještě, že víceméně byli ve stáji nějakého vydavatele, takhle já si to aspoň pamatuju, a doufali, že ten vydavatel prostě řekne, hele, tady chci udělat jako třetí díl, nevím, nějakého baseballu nebo týhle hry, a vy buďte rádi, že to prostě jako pro nás uděláte a že vám budeme jako občas a snad pravidelně posílat nějaké jako peníze. A no a Karel, který tehdy byl teda ředitel, tak jako by samozřejmě chtěl dělat nějaký jiný hry, takže zkoušel občas
jako vytvořit nějaký, nevím, jestli prototyp, nebo prostě aspoň nějakou předprodukci něčeho, co pak s tím obíhal nějaký ty herní jako výstavy a doufal, že se vůbec dostane k nějakým jako vydavatelům. No a ta hra Voodoo Nights, ta byla jedna z těch projektů, na který ten Mindware asi jako sázel, že by s tím mohl jako prorazit, což se nicméně nestalo. A já opravdu neumím jako ani takhle s odstupem jako říct, jestli ta hra na to měla nebo ne a nějaký vydavatelé to zazděli nebo ne, to netuším. No. Pak druhý takový projekt, který nevzniknul, tak byly ty, jmenoval se to Unknown Heroes a to zas měl pod rukou Tomáš Pluhařík, který tam byl jako, já vlastně nevím, jestli hlavní designér, ale jeden z designérů, který tam pracovali v tom Mindwareu, který tuším předtím dělal Hidden and Dangerous, mám pocit. No a to vypadalo taky moc jako hezky v té předprodukci. To bylo prostě z druhé světové války, tuším, že taky tam byl nějaký jeden prototypový level a byla to taková taktická střílečka. Vlastně myslím, že to bylo jako dobrý, taky nevím, proč se to nepovedlo, nebo proč to jako zemřelo. A skoro bych řekl, že tam vznikalo ještě něco a už o tom neumím jako nic říct. No. Každopádně potom ten Mindware, on byl tehdy pod vydavatelem Dreamcatcher, tuším se to jmenovala ta firma, a ta měla práva na Painkillera, asi, a rozhodla se k němu dělat datadisk, který teda Mindware jako dělal. To myslím, že byla nějaká moje první jakoby pořádná práce v uvozovkách grafická tam, v tom smyslu, že člověk dostal na starosti level a prostě ho jako udělal. Byla to moc jako hezká práce, protože vlastně ten jako z grafického hlediska to prostředí Painkillera je jakoby zajímavý. Zároveň teda je nutno si jako přiznat, že my jsme měli k dispozici tu jejich původní technologii, té polské firmy, a nikdy jsme ji nedokázali vytěžit jako podle mě tolik, jako oni to dokázali v té originální hře. Jakože prostě byli fakt jako, podle mě byli hrozně šikovní ty lidi z toho People Can Fly a my jsme se na tom prostě jako učili, nebo za sebe řeknu, že já jsem se na tom jako učil a no, a to bylo jako vlastně hezký, to byla hezká práce, no. Potom zase moje jako paměť tady jako selhává, ale dělo se to, že z té firmy odešel Karel Papík a předal to ředitelství Jindrovi, tehdy Rohlíkovi, teď už... Skrodalovi. Jo. No. A vlastně ta firma začala dělat na hře Dreamkiller a já teď nedokážu říct, jestli to bylo ještě předtím, než Karel odešel, nebo potom, nevím. V podstatě to byla nějaká střílečka, kde jsme si mysleli, že zúročíme jako ty zkušenosti z toho Painkillera, což se teda nestalo. Ta hra podle mě, jako, nebo podle mě, podle recenzí prodejů a podle většiny lidí prostě není jako dobrá. Neumím říct jako proč, ta práce na tom zase byla jako zábavná, ale prostě ta hra je vlastně jako tuctová, není na tom nic, jako proč by to měl člověk hrát. No a někdy už v té době, co se na tom dělalo, možná už předtím, do té firmy teda jako ředitel nastoupil ten Jindra, kterýho já jsem teda znal už jako předtím, protože jsem s ním vlastně, jsem tady přeskočil, jeden z těch mých nějakých melouchů, nebo nevím, jak to nazvat, tak byla jeho hra Mutant, zase někdy, nevím kdy, 2000 něco, na který jsem s ním jako spolupracoval, nicméně myslím, že jsme si i dopisovali někdy dřív kvůli nějakému tomu jeho pátému učedníkovi, druhému dílu, nevím. No prostě něco jsem dělal na té jeho hře a nějak jsme se znali zpředtím. Chce se mi říct, že s Jindrou to bylo těžký trošku ohledně nějaký, jakože třeba je to jako vtipný člověk, má třeba dobrý smysl pro humor, zároveň jsem s ním nespolupracoval úplně jako jednoduše. No. A když potom nastoupil jako do Mindwareu, tak to bylo podobné. Nebo takhle, když zůstanu těch jako projektů, tak ten Dreamkill se prostě nepoved a myslím, že potom se řešilo, co se bude dělat jako dalšího. A Jindra přišel jakoby s nápadem, který vlastně se nám jako líbil, nebyl vůbec asi jako špatný, na nějakou střílečku kooperativní nebo prostě s nějakýma modama Deathmatch, Capture the Flag, nevím co, ale v taky jako hezký stylizovaný grafice a hlavně vymyslel, že by to mělo ten hlavní mod té hry, že by byl, že ty panáčci by stříleli barvu, tou by s různýma zbraněma, tou by obarvovali jako prostředí kolem sebe
a ten tým, který by prostě měl nejvíc obarvenýho toho území, respektive který by obarvil nějaký území, tak by jako držel to území. Na tom by měl nějaký jako checkpointy a spóny svoje a že by se takhle ty jako dva týmy jako přetlačovaly vlastně a v tom by spočívala jako by ta hra. Byl tam spousta různých jako zbraní a feature. No a měli jsme takový jako hratelný prototyp, na kterým jsem dělal nejenom já teda, ale dělal nějaký jako levely, nebo level, už nevím, levely asi. A vlastně to bylo moc hezký, líbilo jako i zpětně bych řekl graficky, že to bylo takový jako svěží na tu dobu. Ale prostě bohužel ten nápad, který papírově jako vypadal zajímavě, tak jsme ho prostě nefungoval tolik v tom herním provedení, nebo jsme ho nedokázali udělat tak, aby jako zábavně fungoval. A vlastně nejzábavnější na té hře byly takový ty klasický jako herní módy, který nás fakt jako bavili. A zase to asi skončilo na tom, nesehnal se nějaký vydavatel, nebo nevím, no nesehnal asi. Nicméně tenhle ten nápad asi od té doby určitě dost firem jako nějak už viděl jsem takový hry, který s tímhle motivem jako pracují, no, že se někde stříká barva a něco to nějak to ovlivňuje jakoby tu hru a samozřejmě tyhle ty hry to dokázaly uchopit nějak jako šťastnějc, no. No a to byl nějaký, to je to jako poslední asi co si z Mindwareu pamatuju, že se tam jakoby produkovalo. No a někdy v té době jsem už po večerech dělal pro SCSko, kterýmu vůbec jako neumím říct, jak jsem se jako dostal k té spolupráci externí. Takže jakoby přes den jsem dělal pro Mindware, který už jsem cítil, že to jako asi se trošku potápí ta lodička. No a po večerech jsem dělal pro SCSko jako map designera, nebo map designera. Tak říkají v SCSku člověku, co z nějakých předpřipravených grafik a takových editorových entit vlastně jako tvoří ten svět. Ještě jak jsi zmínil, že jsi teda s tím Jindrou dělal na tom Mutantovi, tak nemáš něco k tomu? Protože to je taky taková hra, co vlastně jsem jako docela dlouho si ani nebyl jistý, jestli teda nakonec vyšla nebo ne, protože vím, že jednu dobu se o tom jako mluvilo, ale vlastně pak to úplně tak nějak vyšumělo. Ani mám pocit, že to snad ani v žádném časopise nikdy nevyšlo, což bylo takový standard u těch českých her, že po pár letech vyšly ve skorečku třeba nebo... No ta hra vyšla, skutečně, aspoň si to tak pamatuju. A já jsem na tom tehdy nedělal jakoby přímo pro toho Jindru, ale dělal jsem na to přes, myslím, že doteď existuje nějaká ostravská snad jako outsourcová herní firma Fanatic Games. A přes ty jsem jako na tom dělal. No, nějak si pamatuju, že ta hra jako nějak se to doklepalo, oni byli teda rozhádaný s tím Jindrou, já myslím, že potom mě oslovil on jako přímo, aspoň takhle si to nějak matně pamatuju, a že nám to taky spolu moc jako nešlo úplně. No a ta hra myslím, že neměla jako dobrý recenze, byla asi jako krátká, myslím, že trpěla trošku tím, byla zatížena tím vztahem mezi vývojáři a tím hlavním tvůrčím jako mozkem té hry, asi takhle bych to řekl. Nicméně jako to něco málo, když jsem viděl jako na videích, možná, že jsem i mohl nějakou maličkou část jako hrát, takže mi to vlastně i teď po letech, když jsem si na to vzpomněl a hledal jsem nějaký video, který bohužel se nedá dohledat nějakým příčetným rozlišení, takže mi to vlastně přišlo takový docela jako živý, akční a že asi prostě to mělo nějaký jako potenciál, jako, že napřed jsme si chytali za hlavy, Ježíš panák se 4 rukama, jako, že každý bude mít jako zbraň. Ale ono to vlastně jako, myslím, že to není jako špatný nápad, že to, no, jenom to prostě nedopadlo jako spousta jiných věcí, no. A recenze to asi nemělo jako dobrý, mimo jiný, myslím, že to bylo jako hodně krátký ta hra, prostě byla nevybalancovaná asi, nevím, no, víc si bohužel nepamatuju, no. Potom jsem pro ty King Art dělal ještě, a tam jsem to dělal hodně, to bych řekl, že skoro jsem možná dělal všechny pozadí ty hry. To byla adventura Inkheart, se to jmenovalo. A to byla taková podivná jako adventura na Nintendo, tuším, který jsem nikdy v životě, teda se přiznám, netržel v ruce. No a tam jsem kreslil jakoby pozadí, bylo to podle knížky, nějaký německý fantasy, a byl podle toho natočený film a ten film šel nějak do kin zhruba, jakože ta hra měla doprovázet ten film, takže to byl spíš takový jako, asi jako produkt. V tom filmu hráli docela jako známí herci, nicméně to byl propadák a ta hra poměrně jako taky. Říkám to spíš proto, že myslím, že jsem
tam té práce dělal jako hodně a hodně mě to jako nějak, nevím, posunulo. Hodně jsem se tam naučil, no. A bavilo mě to vlastně. No, pak jsem teda z toho Mindwareu přišel do toho SCSK. SCSK v té době, opět, to nebyla firma, která by začínala, byla, už jako existovala roky a já jsem tam nastoupil někdy v době, kdy tam mohlo být, nevím, no, 12, 15, 18 lidí třeba. Zažil jsem ten jejich úspěch v uvozovkách s těma Eurotruckama dvojkou, kdy to pak Pavel Šebor to někdy tak jako popisoval, že vlastně byla taková ta transformace té doby od toho, kdy oni jako zoufale chodili za těma vydavatelama, aby ty vydavatelé teda jako něco a postupně se to jako proměnilo v to, což mohlo být někdy s těma Eurotruckama, že už vlastně existoval ten Steam a ta důležitost těch vydavatelů tak jako pomalu začala jako klesat a ten Steam to začal tak jako přebíjet. Vím, že dlouhý roky potom Pavel si, ne ve zlým, ale jako užíval ten pocit, když ty vydavatele, který předtím jako vlastně za nima chodili jako s tím prosíkem, tak najednou do té firmy chodili po letech jako s různýma bomboněrama, aby krom toho, že teda ta hra vyšla na Steamu, jestli by teda mohl vydat nějakou tu lokalizovanou v té dané zemi u toho prodejce pro tu nějakou tu CDčku nebo DVDčku verzi. No. Tak to bylo jako hezký, no. Jako zažít ten úspěch jako spolu s tou firmou. A ještě v té době, kdy pak to jako rostlo a tohle mohlo být, já nevím, nás tam 40 třeba v tu dobu, no. Odhadem. Tak to bylo pěkný, no. Podle LinkedInu to byly teda 2 roky, co jsi tam byl jako poprvé, než jsi tam. Ale když jsem se díval, jakože co oni v té době vydali, tak jestli ty říkáš, že tam bylo třeba do 20 lidí, tak že jo, vy jste v té době vydali snad 5 her. Jako všechno to byly nějaké traky, takže předpokládám, že něco jste teda mohli sdílet, nějaké asety nebo tak. Ale že jo, tam vyšel ten German Truck Simulator, United Kingdom Truck Simulator, Truck and Trails, potom no, Scania Truck Simulator. To je pravda, ale třeba ten German Truck, to je v podstatě jenom nějaký jako datadisk. To myslím, že jsem to dělal možná i já, nevím, už si to nepamatuju. A to v podstatě člověk dělal, ta hra existovala, ten program byl hotový a vlastně se jenom dělali nějaký data a další silnice, další jako prostředí a to vlastně jako rozšíření té hry. No a pak to, co spíš by jako naplňovalo podstatu jako nový hry, tak to byly ty další dvě hry, co jsi zmínil, to byla ta Scania. Scania Truck Simulator. No, a ještě ten Truck and Trailers. Já vlastně taky už přesně nevím, co z toho, ale to zase podle mě dělal spolu s programátorem, to udělal v podstatě jeden člověk, to udělal jako Branko Jelínek, který vlastně, když jsem z toho Mindwareu odešel, tak po mně poměrně hodně lidí z toho Mindwareu přešlo do SCSK. Nechci říct, že jsem je tam jako natáhl, ale spíš jsem jim jako dal tu echo, protože jsem tam s nima už pracoval jako po večerech delší dobu. A ty lidi jsou tam doteď, jako většina z nich si myslím, no. Třeba Patrik Rak, hlavní programátor z Mindwareu, tak je hlavní programátor jako v SCSku. No. Branko Jelínek byl hlavní grafik v Mindwareu a je hlavní grafik v SCSku doteď. No. No tak třeba tohle to podle mě to dělal Branko ve spolupráci s nějakým programátorem, tyhle dvě hry v uvozovkách. No. Takže proto asi takhle je to tam hodně. No. Ale zase, kdybys to neřekl, tak já se to nespomenu. Prostě, no. No a pak bylo takový jako zajímavý období, tak já to zkusím nějak jako s nějakou jako lehkostí říct, no. A vlastně to nebylo úplně lehký pro mě tehdy, no. Že mi zavolal jako Dan Vávra, který já jsem jako v životě neviděl předtím, nikdy jsem s ním nemluvil, vlastně nevím úplně, kde ke mně přišel. A zkrátka prostě chtěl tehdy dělat jako Kingdom Come, scháněl na to nějaký jako lidi, někdo mu o mě asi jako řekl. A tak jsme se nějak sešli jako v hospodě, bylo to takový vlastně trochu rozpačitý, ale nějak si řekl asi, že jako jo. V podstatě zkrátka začal jsem dělat jako ve Warhorse v té úplně jako rané fázi, kdy tam bylo 7, 8, 9, 10, 12 lidí, nevím, něco takového. A to bylo asi jako půlroční období, řekněme. No a tam byl teda ještě s Martinem Klímou samozřejmě.
Martina jsem jakoby neznal, ale můj kamarád tehdy chodil s jeho sestrou, tak jsme se jakože nějak přes někoho jako znali. No a já jsem tam byl jako, asi jako hlavní grafik, zároveň to nikdo neřekl nahlas. No a bylo to pro mě jako těžký období, protože jednak jsem tam kromě jednoho kluka z Mindwareu jako vůbec nikoho neznal. A navíc tehdy jako hodně, třeba jak ta firma později jako sdílela hrozně moc těch jako obrázků, jak měli od těch různých historiků nebo rešeršistů, co si najali, tak tehdy tam byl jako jeden kluk, který tam ale nedělal jako naplno, byl moc šikovnej, ale vlastně jakoby nebylo toho třeba jako tolik těch dat, aby se těch, myslím, těch referencí, aby se podle toho dalo něco jako hned jako dělat. A zároveň ta firma v té době řešila, na jakém engineu to bude dělat, a vlastně já na to nejsem jako vhodný člověk. Já jsem prostě spíš jako, nevím, dají se třeba ty grafici počítačový dělit víc na ty výtvarný, což si myslím, že jsem jako já. A pak na ty, nechci říct technical artisty, ale víc prostě lidi, co se baví jako šťourat v těch enginech, softwarech a tak dál. A to já prostě jako nejsem. No a ta firma tehdy právě to jako potřebovala, vlastně vybrat ten engine a teď jako posuzovat, jestli je lepší Unreal nebo CryEngine a při jakým výkonu něco. No a zároveň jsem tehdy, jako možná i teď nevím, ale tehdy jsem rozhodně nebyl jako, neměl ty manažerské jako dovednosti, který asi jako ta firma potřebovala, nebo lídovský, nevím. No a záhy se ukazovalo, že to jako nefunguje. Ani pro mě, ani pro ně. No a vlastně to vyvrcholilo tím, že jsem vlastně jako dostal vyhazov asi po půl roce. Bylo to taky jako složitý, protože se tam často jako křičelo v té firmě, úplně jako jsme se s tím Danem jako lidsky nějak jako nerozuměli, i třeba jako s jinýma lidma. No Martin Klíma, když jako vlastně mě vyhazoval formálně jako on, byl z toho chudák hrozně jako nešťastný, byla to pro ně hrozně nekomfortní situace, snad ještě víc než pro mě, a dali mi docela jako slušný odstupný. No a určitě jako té hře jako nějak nechybí to, že jsem na ní jako nepracoval, možná spíš naopak, a určitě jako třeba ten Mikuláš Poprocký, který pak dělal toho hlavního grafika, ne asi po mně, já zase neznám úplně jako to, co se v té firmě dělo, jako potom, když už jsem tam byl, samozřejmě nemám o tom ty informace, ale jako je to moc jako pěkný ta hra, jako super, no. nikdy jsem to nehrál, vím to z recenzí, ale nehrál jsem to proto, protože v podstatě nehraju nic, no. No takže jsem byl vlastně jako odejít a vrátil jsem se jako do SCSka, kde teda ty dveře byly a vlastně možná furt jako jsou jako nějak otevřený, protože prostě bráchové Šeborové nebo šéfové a ten Martin Český třetí, tak jako vlastně tam lidsky to vždycky jako fungovalo jako dobře, že když později se z toho stala ta firma od těch, já už nevím, jestli teď mají třeba 400 zaměstnanců, plánují 500, nevím. Tak i když se z toho stal ten velký jako korporát, tak furt se s nima dalo jako dobře jako bavit, že to myslím, že jsou moc jako fajn. No a ještě mezi tím možná bylo to Broken Sword, ne? Jo, ono to nebylo mezi tím, to já jsem vlastně šel do SCSK a ještě vlastně řeknu k tomu Warhorsu, tam, když pominu tu část, že mi to vlastně jako nešlo nějak nebo tak, tak jsem si tam začal jako uvědomovat, že mě vlastně jako moc jako nezajímá ta část, kdy ty hry jako se začínají tak jako být vlastně super realistický a už vlastně to není skoro k rozeznání od reality, což tehdy ještě úplně jako nebylo, ale ty tendence byly jako zřejmý, a vlastně to, co v nějakých těch dřevních dobách jsme si všichni jako grafici jako hrozně přáli mít nějaký, tak jako ještě mít tu možnost tam nasypat ty tisíce polygonů a mít ty větší textury a větší možnosti nějakého světla a tak dále, protože přece je super, když ta hra bude vypadat jako víc a víc reálnějc. Tak v té době jsem tomu ještě jako nerozuměl a vlastně to začalo úplně nějak jako pouštět, ta potřeba
jako no, tenhle ten jako směr. No a až po letech prostě nějak jsem se s tím jako smířil, že opravdu vlastně to tak asi jako mám, že spíš mě teď jako ať už jako uživatele, nebo možná i jako tvůrce, byť nevím, jestli mi to nějak jde, tak baví asi nějaká jako stylizace a trošku z nostalgií vzpomínám na tu dobu, kdy ta hra byla podle mě trošku jiný médium, než je dneska. Jako bylo to něco, kde bylo třeba hodně textu, grafika byla nějak stylizovaná a to tak, že vlastně ta stylizace byla tak technologicky omezená, že člověk tam vlastně musel dost jako pracovat jako hráč s tou pracoval prostě s tou fantazií a vlastně si spoustu věcí jako domýšlel. A tohle na jednu stranu, jako to, co ty hry dneska dokážou, je prostě jako neuvěřitelný, jako technologicky. A zároveň mě to tak prostě jako nebaví, jo? Že mi tam zmizela tato. Připadá mi to jako rozdíl mezi knížkou a filmem pomalu, jo? Starý hry versus jako dnešní, nebo nějaký ty mainstreamový, no. No, tak... No a další věc je, že třeba v tom SCSku jako vlastně ty výtvarné práce pro člověka moc jako není, jo? Je to nějaká, ta firma jako rostla, my ty seniori jsme se tam postupně stávali nechtěně takovejma jako lídama nějakých oddělení, který jsme buď neuměli vést, nebo jsme to nějak jako učili, no a tak nějak se nám ukrajovalo z té grafické práce na zaučování, přijímání nových lidí a na delegování nějaký práce a vlastně jsem se v tom jako úplně necítil jako leta dobře a ta firma rostla. No nějaký jako útěk z toho byl třeba, že jsem si našel jakoby tu práci na tom Brokensworldu, což bylo vlastně zase nějaký kreslení jako pozadí do adventury. To byl Brokensword 5, ten původní kreativní tým Brokensworldu, který se stydím říct, taky jsem to nikdy nehrál, jenom vím, že to jako je jako důležitý nějak v tom vývoji těch adventur. Tak prostě dělali nový díl, já jsem napsal na nějaký inzerát a kresl jsem jakoby pozadí a nějaký další jako věci. Zase se na tom člověk něco naučil. No a někdy tak před 6 lety třeba přišel Pepa Hájíček v práci v ECSku, programátor, tehdy jako, chci sem říct, tehdy ještě jako mladý. A jako nějak běželo jako po firmě, že vlastně po večerech si něco jako dělá a že by možná potřeba jako by grafika. Já jsem vždycky jako chtěl dělat na nějaký, jako řekněme, svojí hře, ale nikdy se mi to jako nepovedlo nějak, nemám asi, bych to řeknu, nemám asi jakoby ten drive nebo ten tah na branku něco tak jakoby tlačit a hrnout před sebou, aby to jako nějak dopadlo, třeba jako ten Dan Vávra, jo? Že prostě zatne a teď prostě není nic a pak to jako je, kdyby před jako mezi tím, jako nevím se, co zbouralo nebo rozbořilo, tak prostě to jako dotáhne a dotlačí. Což je vlastně jako z nějaký strany jako docela jako inspirativní jakoby dovednost nebo schopnost. No. Tak třeba tenhle ten tak na branku měl podobnej nebo nějakej. Měl vlastně ten Pepa docela a jsem mu říkal, hele, tak to nějak jako zkusíme, já tady něco jako ukážu, jestli ti to líbí, nějak jsme začali prostě na tom jako dělat. On předtím měl nějakého grafika, který mu na tom asi moc nepracoval, tak ho nechcíc vyhodil, tak s ním prostě přestal na tom dělat. No a dělali jsme jako po večerech, po práci, po víkendech, asi 2 roky jsme dělali jako Nebuchadnezara vlastně už. No a myslím, že tak po 2 letech, jsme si řekli, hele, my jsme sotva tak nějak jako v půlce, možná, jestli vůbec, a tímhle tempem prostě jako to nejde, jako. No a nějak jsme do toho jako řízli a odešli jsme jako z práce. Což SCSka se jako neodchází úplně jako lehce, jo, tam, protože prostě ta kamionová hra většinou není to, na čem by lidi v těch hrách chtěli nějak strašně jako pracovat, není to nějaký jako vysněný dílo. Zároveň ani, že ta firma má nějaký svoje strategie, jak ty lidi tam udržet. Třeba jim jako docela dobře platí, nebo nevím jak teď, ale nám historicky jako platila těm seniornějším jako vždycky docela jako dobře, nebo určitě jako hodně dobře. A takže člověk jako vlastně balancoval takový to, no jako, povím, to nebyl třeba můj případ, ale vím, že tam jako třeba lidi řešili, jako že chtěl bych jít dělat do Warhorse, ale dostanu tam nevím, jako míň, teď jako jo, ne.
No a teď jsem se to zamotal. No a takže jako existovaly tam i tendence jako lidí odejít prostě, protože chtěli dělat něco jiného a chtěli dělat třeba něco svého jiného. No a někomu, komu se to povedlo tak 2 roky jako před náma, tuším, že odešli, tak byli kluci jako z Oxymoronu, který tam 3 z nich podle mě jako pracovali z těch 4 zakládajících. No a těm se to prostě jako povedlo, udělali tu nemocnici a to bylo určitě jako inspirativní. No. Nám se to tolik nepovedlo, ale takhle nepovedlo. Nepovedlo se nám to tak jako jim, protože oni mají teď, nevím, kolik mají zaměstnanců nebo kolik jich je, ale rozhodně nejsou sami ve 4 jako na začátku, což my pořád jsme pousme, že furt to není jako na to, že by jsme si někoho, no tak můžeme si občas u někoho něco zaplatit nebo takhle, ale že bychom se nějak rozůstali, to se jako neděje a asi se to dít nebude, dokud nevydáme něco dalšího, kdy se to buď začne dít, anebo taky třeba skončíme, což se může stát snadno. No. To vlastně zmiňoval i ten Pepa, když o tom mluvil, jak jste se poznali, tak říkal taky, že vlastně pro tebe to třeba nebyla hra, kterou bys jakože vyloženě chtěl dělat, jakože sám od sebe, ale on říkal, že tehdy on to měl v takové fázi, že ty jsi mu prostě uvěřil, že to má smysl na tom jakoby pokračovat a dotlačit to do finální hry. Jo, je to pravda, no, já jsem tam měl hodně, pro mě to bylo ať už nějak jako životně, nebo jako nebylo to úplně pro mě lehký jako v období, v tom, že a tomu moc jako nepomáhalo to, že prostě jsme dělali na něčem po večerech, o víkendech, u čeho člověk jako opravdu nevěděl, jestli to vůbec dokončíme, anebo jestli, když to dokončíme, tak jestli to někde jako zahučí, koupí si to jako 20 lidí, což jsou jako naprosto reální scénáře a co si budeme jako nalhávat, je to takový odvětví, kde tím nechci jako omlouvat nějakou jako třeba neschopnost jako naší, nevím, mojí, nebo ne neschopnost, ale ne úplně takovou schopnost, ale prostě mám pocit, že tohle je trošku jako loterie, jo? Že člověk může udělat něco jako skvělýho, ale prostě netrefí dobře jako tu nějaký timing, protože prostě v tu dobu o tu hru není úplně takový zájem, vychází nějaká konkurenční, nebo o ten žánr zrovna v tu chvíli není takový zájem, nebo ty fanoušci chtěli trošku něco jako jiného, je to jako těžký, no. A myslím, že se to děje i mnohem jako lepším než hrám než nám a lepším vývojářům, že prostě to někdy jako nezaklapne. No. Ale když člověk má víc těch pokusů, tak je to jako fajn, my jsme měli prostě jeden. No a Pepa, já jsem budovatelským strategiím popravdě vůbec jako nerozuměl. A jak dlouho jsem se zdráhal uvěřit tomu, že proč zrovna jakoby tenhle žánr a proč on si myslí, že to jako klapne. Nicméně postupně mě asi nějak jako přesvědčil, že jak bych to ještě řekl, on, jako člověk, když je v tom v té zaměstnanecké pozici nebo v pozici toho člověka, co dělá prostě v nějaké velké firmě něco, tak jakoby z takových těch, nevím, marketingově prodejních věcí zase těch informací já jsem třeba moc jako neměl, jak tohle jako funguje. No ale čím víc jsme to jako dělali, tak se člověk dostává k nějakému jinému typu informací, člověk jako zjišťuje, aha, tak ono to třeba dneska funguje víc tak jako, že když člověk dělá nějakou malou hru, tak s ní může uspět, když třeba cílí na nějaký konkrétní publikum v uvozovkách nějakého žánru, který má ale nějaké jako subžánry a třeba některá z těch škatulek vlastně tam těch her moc jako nemá a třeba když tam ty hry jako jsou, tak zase těm lidem, jako těm komunitám se třeba nelíbí, že v té hře není něco nebo je něco, nebo by to řešil nějak jinak. A když člověk tohle jako nějak uchopí, tak třeba vlastně to je jakoby ta cesta. No. Což myslím trošku s tím Nebuchadnezzarem takhle jako vlastně bylo. Zároveň musím jako říct, že byť to pro mě nebylo jako jednoduchý tu hru udělat, tak se bych chce říct, že nenapadá moc jako jiný žánr, který bych takhle jako v jednom člověku jako od začátku do konce tu hru jako grafik dokázal asi jako ošetřit. Jo, že třeba já nejsem jako animátor a moje nějaký animační jako dovednosti stačí možná tak akorát na to, že v tom Nebuchadnezzarovi chodí prostě takhle velký panáčci nějak ne úplně dobře jako stylizovaně.
A vlastně nenaprávně vlastně jiný žánr, kde třeba bych se bez nějakého lepšího animování jako obešel. Takže z tohohle jakoby pohledu třeba to byla vlastně jako šťastná volba. A i to množství té grafiky možná v porovnání s jinýma žánrama nebylo úplně jako velký, když mě teda připadal jako velký, jak si pamatuju, že prostě třeba jako v těch různých menu, že jsem měl třeba jako tisíce, jako, určitě jako přes tisíc položek jednotlivých jako nějakých čudlíků, menu, něčeho, rámečků a že to je třeba něco, jako co vlastně nevím, jestli ještě někdy v životě se k tím chci jako zabývat něčím takovým. No. Hrozně rád bych si někoho takového, by se mi líbilo, kdybychom si mohli třeba najmout někoho na to. To netoužím potom to dělat no, znova. Právě zase, když jsem se bavil s Pepou, tak on říkal, že jste jako měli docela problém, že jste ho chtěli jako tu hru udělat takovou jako historicky přesnou, ale že byl docela problém s tím settingem v té Mezopotámii, že vlastně většina lidí se specializuje spíš na ten Egypt a vlastně na tu Mezopotámii jste jako dlouho nemohli sehnat nějakého jako relevantního historika, který by vám s tím pomohl. Tak jako z tady toho pohledu, jak jste to jako dělal s grafikou, jako kde zháněl nějaké zdroje a takové. To je jako zajímavý téma. Jako nedělal jsem to nějak jako složitě. V podstatě jsem jako googlil, občas jsem měl počítat nějakou knížku a prostě to bylo, tam to prostě bylo z hlíny, tak to je jako vesměs rozpadnutý. Ale takhle. Jsou nějaký jako, řekněme, z takového jako grafického hlediska, ten dojem vzbudit dojem, že seš jako někde, nebo že seš třeba v té Mezopotámii, tak to člověk může nějak jako pomocí nějakých signifikantních jako věcí, které každý z toho Mezopotámii má třeba nechtěně jako spojený s nějakou třeba s nějakou ištařinou bránou nebo něčím. No a to ostatní si člověk tak trošku jako cucá z prstu a nějak vlastně, když hledáš nějakou budovu, tak je vlastně trošku jako jedno, jestli najdeš ve starověku, že ta budova byla v Egyptě nebo Mezopotámii nebo klidně někde jako jinde, tak nějak jako vlastně, nebo klidně ve starém Římě, jako i o nějaký tisíce let klidně jinde to může být, tak vlastně jako ten princip jako je stejný, nějaký stroj nebo stavba. A co jsem tam třeba jako řešil, tak a myslím si, že spousta her to řeší, respektive neřeší, že máš třeba budovatelskou jako strategii na nějakém gridu, což jako hodně těch budovatelských strategií historicky bylo, nebo i doteď je, tak to jako z mýho pohledu, jako že to, že tam stavím nějaký historicky přesný, jako akurátní domečky na krásně, jako kdyby byly římský nebo egyptský, tak je za mě tak trošku jako jedno, protože stavím v tom gridu, což je něco, co jako urbanisticky vůbec jako neodpovídá žádnému tomu jako antickému městu. Jo? Že jako mě je trošku jako jedno, když už jako připustím tuhle tu abstrakci, že no dobře, tak místo toho, aby tam byly nějaký křivolaký uličky z nějakých velkých bloků domů, nebo nenutně křivolaký uličky, prostě nějaký zastavěný schéma, který se tehdy jako daný civilizace jako používalo, tak se to zredukuje na tenhle grid, a tak mně už je to pak jako trošku jedno, jestli tam mám jako přesně nějaký jiný detail, nebo jsem se vycucal z prstu a dost často se to vycucávám jako z prstu. No. Jako tím, že jsem jako architekt, tak, nebo architekt, jsem vystudovaný architekt, nikdy jsem to nedělal, tak si s tímhle nějak jakoby poradím. No. A vlastně nepamatuju si, že by si někdo na tohle jako stěžoval, že něco není dostatečně historicky akurátní, protože vizuálně jako o tom nikdo nic neví, o té civilizaci. To je jako opravdu pár nějakých zachovalých předmětů a částečně možná nějakých staveb, ale vlastně to je konstrukt. No. Ty jsi tam potom musel, že k těm domečkům mají vymýšlet jako různé jako týry, ne? Že třeba ty základní domečky mají několik. Jo, určitě. To je jako trošku vycucený. No, je to, nebo trošku, je to dost vycucaný z prstu. No. Člověk kouká na ty jiné civilizace, porovnává to s těma existujícíma referencema k té svojí, kterou tam zpracovává a snaží se to nějak jako vymyslet. No. Chce se mi říct, ještě často to je takový, že lidi mají o nějaký ty civilizaci jako představy, a teď mě napadají, je to takový trapný ten příklad s těma vikingama, s těma rohama, že jo, který aspoň podle všeho jako si neměli ty rohy na těch přilbách. Tak takhle je to jako se vším. Často ty lidi mají o té kultuře nějaký povědomí spíš z nějaké jako popkultury
A často to tak vůbec jako nebylo. A teď člověk občas jako narazí na to, že zjistí, no ale ono takhle jako nebylo. A teď mám to udělat takhle, jak to bylo. Ale sám to vidím poprvé v životě, že to vypadalo takhle. A nikdo to s tím jako vizuálně nemá spojený. Tak jako, pro co se mám rozhodnout? Pro nějakou historickou akurátnost, když na to všichni budou, jako nikomu to nebude povědomí, anebo tam hodím ten trademark, který vím, že je historicky špatně, ale prostě všichni to už někdy viděli, no, a mají to s tím jako spojený. No, zároveň ta hra jako historická poměrně je, nebo akurátní, co se týče nějakých těch scénářů a toho historického jako zasazení, to si Pepa jako ohlídla, protože jeho to hodně jako zajímalo, tohle období. A zároveň si taky trošku myslím, že kvůli tomu ta hra trochu jako astrilně nudná. Jo, že to taková prostě příručka historie, no. Což ten datadisk už možná tolik ne. No, udělali jsme to tak nejlíp, jak jsme jako mohli s tím, no, ještě jsme tehdy byli, no. Ještě s tím teda, a možná částečně souvisí s tím, jak jsi říkal, že jsi architekt vystudovaný, tak ty jsi tam potom, nebo měli jste tam potom jako tu možnost si postavit sám chrám, ne? Podle nějakých těch... Jo. Takže, ty jsi musel nějak asi ty, předpokládám, asety pro to vymýšlet tak, aby na sebe pasovaly, ať je poskládáš jakkoliv. To mě osobně jako mrzí hodně, že mi přišlo, že to je takovej prostě nějaký highlight té hry, že ta hra není nic moc originální, je to prostě jako nějaká kopírka těch starých budovatelských strategií s uchopenýma nějakýma jinýma, s nějakýma designovejma prvkama, které jsou prostě nějak adaptovaný na novou dobu. Ale třeba tohle mi přišlo jakože jako hrozně cool. Dal nám to strašný práce a vůbec nikoho to jako nezajímá v té hře. Prostě tam je ta možnost si ten monument postavit jako hotovej, prostě na klik tlačítkem, anebo si ho prostě jako stavebnici po patro postavit, odekorovat. A dal to hroznou jako práci, opravdu ta stavebnice, ona tam není jedna, ono jich je tam jako spousty ne, ale prostě několik. A no, a to třeba prostě vůbec ani o tom nikdy jako nepsali ty lidi, nepsali by, že by to bylo jako nuda nebo blbý, ale vlastně ani to jako nějak nezmiňuje nikdo, jako že by to bylo špatně, prostě ještě hůř, než že by to bylo špatně. Vůbec to jako v těch recenzích nebo videích jako to úplně jako pomíjej, no, že asi jak přišli na to, že je tam dobře, že je tam ta volba, jako ať si to postavějí na kliknutí, protože by nás asi rozcupovali, kdyby to museli stavět jenom ručně. Zároveň díky tomu asi se k tomu ani nikdo jako nedostal nikdy pořádně. No. Nebo to někdo možná zkusil jednou a pak si řekl prdím na to. No. Obecně ta grafika k tomu Nebuchadnezzarovi, byť je to 2D hra, tak jako vznikala ve 3Dčku všechno. A někdy je něco nějak jako retušovaný nebo dokreslený, možná třeba terény jsou jenom nakreslený. Ale vesměs je to jako vyrendrovaná jako grafika 3Dčková do obrázků, který potom jako jsou vlepený v té hře podle toho, co ta hra zrovna jako dělá. No, zrovna tak ty monumenty jsou dělaný jako stejně a ano, je to nějaká docela jako komplexní skládačka. Já neumím říct, kolik těch dílků jako je, ale každý ten dílek, krom toho, že existuje teda a musel být vymodelovaný, a někdy nějak otexturovaný, tak on má ještě na sobě to stavební menu je poměrně jako komplexní a každý ten monument člověk může nejenom na něj přidávat nějaký dekorace, ale každou z těch stavebních kostiček ještě samotnou změnit do různého jako vizuálu nebo řekněme nějakého architektonického jako stylu. Každá ta stavební kostička, fragment zdi třeba, tak může být ve třech jako architektonických, ne stylech, ale prostě tím pojetí. A ještě každý z těch pojetí může mít nějakou část fasády nebo nějakých hřím z dekorací. Může být jako zabarvená dvěma různýma jako barvama. Takže člověk nějakým pikrem si tam vybere nějakou klidně custom barvu a dělá si jako každý podlaží třeba toho monumentu jako v jiný barevný kombinaci a v nějakém jiném architektonickém jako stylu. No, jako spousta práce a nic moc z toho, no. Jako, ale já nevím, jakoby, co by mělo být to, na základě, že člověk se rozhodne, jako jestli je to dobře do toho investovat nebo ne. No. Na to udělali to rozhodnutí a nebylo asi úplně dobrý. No. Když už jste se tak jako blížili
No, nevím, kdy přesně to teda bylo, jak daleko jste byli, ale potom vlastně po docela dlouhé době, kdy tady ty hry jako moc nebyly, tak najednou oznámili to nové Farao. Že? To je pravda, který vyšlo možná asi až po nás nakonec. Já mám pocit, že Pepa říkal, že to vyšlo tak nějak skoro stejně, jak vy jste vydávali datadisk nakonec. Že to bylo to oznámené pravda. Dřív, ale pak to je to pravda. No já musím takhle jako zpětně Pepovi přiznat nějaký, nevím, jako vizionářství, ale určitě jako, že měl pravdu v tom, že ten žánr jako nebyl a znovu jako ožívá. Tak to jako teď je zase na nějakém takovém jako lokálním, nevím, v čase boomu. Možná to zase jako umře, to nevím. Ale že to se mu jako povedlo vystihnout. A ten Faraon samozřejmě má, díky tomu, že je to ta značka, tak má jako samozřejmě daleko jako lepší ty prodeje než my. A zároveň jako mi to nějak nepřijde moc. Jako, nehrál jsem to, ale samozřejmě jsme to nějak hlavně s obavama sledovali, jakože, co když to vydají jako dřív, tak budeme úplně jako v pytli. Pak jsme si říkali, no, tak možná nám to spíš jako pomůže, že to jako zase spopularizuje ten žánr, nevím. Nevím, jak by to dopadlo, kdyby vyšli dřív. No, spíš si myslím, že to byla jako firma, co dělala nějakou jinou budovatelskou strategii, lety tuším, a někdo si je na to jako najal a prostě to dělali jako kšeft. Takže myslím, že to byla prostě jako takový reskin tý původní jako hry, z který spíš něco vypadlo, než by do ní něco jako přidali, si myslím. Každopádně ta hra teda nějak vyšla, nějak jsme to jako doklepali, byť nám to trvalo díl, než jsme si mysleli. Odešli jsme teda z té firmy a pak jsme to, no, ty jsi mi připomněl, že to nebylo asi ten rok, jak jsem si myslel, ještě jako díl. No Pepa říkal, že tak 18 měsíců, no, jakože no, je to možný, no, já jsem strašný na ty čísla, no. Že už to bylo ke konci takové napínavé, ale jakože jste měli tak, úspory, no. Je to tak, no. No a vlastně nějak to jako dopadlo. Pak jsme k tomu dělali později jako datadisk, který, to už se člověk cítil tak docela jako v bezpečí, který nějak rozšiřoval tu základní hru, která, myslím, že poprávují ty různí recenzenti, vyčítali. Ona v začátku nedopadla úplně nějak, myslím, jako kromě českých recenzí, které jsou takový schovývavý, protože chtějí podpořit i lokální vývojáře, což je jako hezký, ale myslím, že to často není úplně objektivní, to hodnocení. Tak ty zahraniční většinou byly docela jako přísnější a myslím si, že celkem jako právem, protože my jsme prostě tu hru měli v nějakém stavu, kdy hodně nějakých jako feature, na který jsou třeba lidi z těch budovatelských strategií zvyklí, tak tam prostě jako nebyli a dodávali jsme jako pozdějc. No, ale myslím, že ta hra je jako vlastně jako fajn, není to nějaký jako klenot, ale není to nic jako zabagovaného, je to prostě, myslím, že jsme s tím jako spokojení, no, že. Já jsem se teďka chtěl ještě rychle podívat, ale protože nevím, jak to tam je aktuálně, ale nakonec se vám to jako podařilo jako docela otočit, ne? Já myslím, že tam máte jako velmi výrazně nadprůměrná hodnocení, ne? Jakože třeba 87% lidí to hodnotí kladně nebo něco takového. Jako na Steamu máme tuším 80. Jo. No, dlouhodobě nějak, že to ani neroste, ani neklesá. Myslím, že 87 jsme asi nikdy neměli na Steamu. To by nevím, já to zase tak jako nesleduju, no. Ale tak jako pořád, jako, že jste v té vyšší. Jo, je to dobrý, no. Je to. Ty jsi na začátku říkal, že se úplně necítíš, jako, že bys byl dobrý v charakterech, aha. Ale pro ten datadisk si musel dělat asi 40 portrétů různých bohů, ne? Jo, tak to je pravda. To mě jako bavilo a tak to beru spíš jako takovou jako ilustraci, jako, jo, že a zároveň teda, teď nevím, jestli neřeknu něco jako takhle, já to ještě řeknu jinak. On Pepa, když o tom mluvil, tak on říkal, že jste chtěli jako do toho datadisku, že teda nakonec to možná bylo snad i jako v rámci nějakého free updateu zrovna tady to. Jo, ty bohové, ty byly free update, ale to je pravda. Ale že to na tebe tak jako vybuffl docela z ničeho nic, že jako měl nápad o tom, že byste tam udělali božstva, ale že to znamená, že ty musíš nakreslit asi 40 portrétů v nějakém reálném čase. No, jako jo, ale mě tohle baví. Jako tam myslím, ještě jde o to, že když člověk nakreslí obrázek a pak ho zmenší na velikost nějaký,
já nevím, kolik to tam třeba má, 100x100 pixelů, ten, to asi míň. Ten portrét, tak ono to většinou jako vypadá hezky, když se něco jako zmenší. Ale to mě bavilo, tak takovýhle jako odskoky od toho, od jakoby té rutinní práce. Zároveň teda musím jako říct, nemám to nějak vnitřně jako rozhodnutý, protože třeba to, ty generátory těch obrázků mě vlastně nějak jako vnitřně štvou. Je to takový jako téma, na který tady asi není prostor, a nevím, jestli bych dokázal říct něco přínosného, ale každopádně třeba nevím, jestli bych takovouhle věc příště opravdu neřešil jako tím. Jo, protože nemyslím si, že to je něco jako uměleckého, je to prostě nějaký kus užitné grafiky v užitném produktu. A vlastně nevím, jestli ty moje obrázky mají vůbec nějakou přidanou hodnotu. Spíš myslím, že ne oproti tomu, co vygeneruje nějaký jako AIčko. A z nějakých časových prostě důvodů si říkám, proč bych to příště jako dělal. No. Tam spíš je asi potom problém s tím, že se tím může stát, že se pak někdo ozve, že má pocit, že je to tahané, že toto AIčko vytahalo z jeho práce. Že? A druhá věc je, že teďka Steam chce, abys jako když máš v té hře jako použité AIčko, tak to musíš vyplnit ve Steamu. No. A pak je otázka, jak moc se na to třeba ti lidi potom dívají, že si řeknou, že tyjo, tady ta hra, jako něco tam vznikalo AIčkem. Tak to, já jako nevím, jestli to udělám. A zároveň si teda troufám tvrdit, že to ten Steam nemůže jako poznat u takovýhleho typu jako grafiky. A pak je tam třeba zajímavý téma, že i dřív, jako podle mě v tom konceptátu, nebo i teď, než nastoupilo to AIčko, tak byly různý jako situace, kdy člověk vlastně, jsem se musel rozhodnout, vidíš, dělat nějaký tutoriál, step by step, nebo prostě nějakou práci a říkáš si, ty vagy, tak jako, je tohle jako košer, nebo není? Jako kolik jako tam těch fotek může být použitejch, aby nějakým tím fotobashingem z toho vzniklo něco originálního? A je to teda něco originálního? A nebo kdy jo a kdy ne, kdy jakoby se dá říct, že třeba jo, protože ty fotky mu jenom jakoby pomáhají, ale nějaká myšlenka nebo provedení kompozice jako jeho a stěžejní. A kdy je to vlastně postavený spíš na tom, že bez nějaký konkrétní fotky by ten jeho výsledný obrázek byl úplně jako ztracený, což se jako děje podle mě jako často. Takže jakoby ta otázka toho jako, jo, jako byla za mě vždycky, jenom se o tom jako nevědělo, protože samozřejmě nějaký lidi o tomhle odvětí moc nemají povědomí, což je v pořádku. No ale i u toho AIčka, jakože tak něco vygeneruju a protože jsem grafik, tak to nějak překreslím. Jako, kdy je to ještě jako košer, kdy není. Já vlastně sám jako nevím, nemám na to nějaký úplně ujasněný názor. No. Já jsem vlastně s tím Nebuchadnezzarem jako za sebe spokojený z toho pohledu, že vlastně přijde docela jako pestrej, není... Nemám pocit, že by tam něco jako chybělo, což v nějakou fázi po vydání jsem měl, že to bylo trošku jako chudý, ale prostě jsme hodně toho kontentu dodělali později s těma různýma updatama, který přidávali teda nějakou tu hratelnost a ta byla spojená s nějakým dalším kontentem, nějaká ta funkcionalita. Zároveň třeba na začátku bylo takový jako neúplně šťastný, ale tak to prostě bylo, že jsme to trochu hrnuli kupředu, hlavně Pepa chtěl, aby, že on byl programátorsky napřed a ten jeho původní grafik vlastně jako nějak nestíhal tím contentem opopulovávat to, co on už jako měl, takže on hodně chtěl už jako vidět co nejdřív něco jako vizuálního a já jsem neměl asi dost času, nebo v tom čase, co jsem měl, tak jsem nedokázal přijít s nějakým jako vizuálem, s kterým bych byl jako nějak jako úplně jako stotožněný vnitřně a spokojený, ale prostě v nějaký okamžik jsme se pro něco jako rozhodli a tak už to jako ten vizuál už se držel do konce jako hry. A zaklínal jsem se, že příště, jestli bude někdy nějaký příště, takže to budeme muset udělat nějak jinak. A asi to teď děláme jinak, no, zrovna tuhle část se mi chce říct. No, zároveň nevím, jestli jinak v tom teda, že to děláme, že na to víc času asi hledat ten výsledný vizuál, zároveň jestli bude, jestli to povede k nějakému lepšímu výsledku, to neumím říct. No. A jako mě na tom spoustu věcí jako nebavilo, jak jsem třeba říkal, jako tolik položek jako v tom menu. Zároveň musím říct, že mě jako docela bavilo, že člověk
nemá jakoby nějakou tu v vozovkách úzkou specializaci, jako když ty hry jsou větší a prostě lepší, tak ty lidi tam jako postupně spadají do nějakých jako menších a menších, ne menších profesí, ale prostě dělají mnohem lépe, mnohem jako menší výsek té hry, jako protože jsou specialisti na něco, prostě nevím, na pneumatiky, u závodní hry, se vymýšlím. No a to mě vlastně taky úplně jako nebaví. Baví jako ta pestrost a to nebochut na zera to pestrý bylo, protože tam jsem si udělal jako všechno takhle. Vím, že kdyby byl člověk specializovaný na konceptár, tam úplně konceptár nebyl, ale na nějaký ilustrace, kterých tam bylo pár nějakých předělových loading v obrazovek, tak vím, že někdo, kdo se na to specializuje, udělá to líp než já. Někdo, kdo se specializuje na animace, tak vím, že to udělá líp než já a tak dále. Ale tak to jako je a já si to prostě celý udělám nějak a přijde mi to zábavný v tom, že jako můžu v vozovkách jako přeskakovat z jedné té práce na druhý nebo dělat nějak jako zároveň. To mě na tom jakoby bavilo a tím, že na tom děláme jenom dva, nebo jsme dělali, tak je tam i spousta jiných prací, které člověk musí jakoby obsáhnout. Nebo spousta prostě nějaký. Takže třeba vím, že jsem se staral nějak že jsem to opatřil nějakýma jako zvukama a hudbou, ale v tom smyslu, že prostě třeba hudbu jsme stahovali z různých jako knihoven, řešili nějaký licence a zvuky, myslím, taky jako podobně, ale někde buď to je bez zvuku, nebo takže takovouhle formou to jako nějak vzniklo. Potom jsme dělali datadisk, no a k tomu třeba jsme Pepa vymyslel, že by to mohlo být trochu příběhový, takže jsou tam i nějaký dialogy, takže tam jsem se zase třeba staral i o to, že jsem sehnal nějaký lidi, kteří jakoby ty dialogy namluvili podle nějakého scénáře. To mě vlastně jako taky bavilo, třeba takováhle jako práce, že člověk nesedí jenom u toho počítače, ale někde jako jinde. Teď třeba děláme něco jako novýho, vůbec nevíme, jestli to vůbec dopadne, ale každopádně my jsme měli poměrně jako velký problémy s tou licencovanou hudbou, protože to zkusím říct nějak jako, nevím, jestli to řeknu jako technicky dobře, ale třeba když člověk chce jako sám za sebe nahrát nějakou hudbu na YouTube a nemá na to nějakou licenci, tak může. Jde o to, že když se to na ten YouTube nahrává, tak tam jsou různý jako zaškrtávátka, kdy to YouTube se ptá, jako, co je ten, jako, s jakým účelem třeba nebo záměrem to tam člověk jako nahrává. A když člověk by chtěl monetizovat takovýhle video, tak YouTube ho prostě jako nepustí, když nemá člověk jako licenci na tu hudbu. Prostě YouTube to jako pozná. No a nám se dělo, že jsme jako nakoupili písničky, které měly mít jako takovouhle licenci podle toho popisu. Přidali jsme je do té hry. No a potom se dělo třeba to, že nějaký YouTuber tu hru hrál, někde na pozadí, on to nějak komentuje, povídá, a někde na pozadí hrála tato skladba, protože ji měl v té hře puštěnou. A protože on na rozdíl od nás, když my prostě nějaký video nahráváme za nás, jako za firmu na web, tak my to nemonetizujeme. My prostě jsme rádi, když to lidi jako vidějí, ale nahráváme to tam jako typ videa, z kterého budeme mít nějaký peníze, protože stejně bychom z toho žádný neměli. Jenže ty YouTubeři se tím živějí. Ty nahrajou to video na YouTube a vlastně žijou z té sledovanosti. No a vozívali se nám YouTubeři, že prostě některé ty videa jako mají v sobě nějakou hudbu, která je nepustí tímhletím postupem. No. Takže jsme třeba jako z toho soundtracku jako honem rychle stahovali nějaký písničky, dávali tam nějaký jiný. No a chcem se tomuhle procesu nějak jako vyhnout, protože to bylo poměrně jako frustrující. A třeba co se těším, tak na té nové hře jako budu tu muziku dělat jako já, protože to je něco, co mě třeba jako baví, byť s tím, co mi chci říct, nemám nějaký úplně jako zkušenosti. Pepa se na to nějak jako netvářil úplně ze začátku, protože jako mě nezná jako v této roli, nikdy jsme se o tom nějak jako nebavili, ale zkusil jsem prostě udělat nějaké jako věci. No a jemu se to vlastně jako líbilo, mně se to taky líbilo. A zase je to něco nového, co se učím a je to jako fajn. No. Takže jestli někdy vyjde od Nepos Games nějaká další hra, tak v ní pravděpodobně bude jako moje muzika, no. O tom novém projektu asi krom toho, že tam děláš hudbu, ještě brzo říkat něco víc, ne? A já jsem se o tom vlastně s Pepou jako nebavili, co můžu a nemůžu jako říct. A já myslím, že jako asi můžu říct, že se
držíme žánrově jako v podobných jako kolonkách. Chtěl bych říct, že si myslíme, že to bude jako boží, skvělá hra, která přináší něco jako revolučně novýho, ale neřeknu to. No, je to asi ještě jako do straným stádiu. Nějak se to jako daří, ale je to takový jako dopředu, dozadu. Je to ještě... Není to nějaká produkce, jako že bychom věděli přesně, co děláme, asi pali nějaký data, ale nebude ještě jako chvíli. No. Ale zároveň chcem jako třeba příští rok mít něco jako už v ruce. No. Uvidíme. No. A tak dobré, že jsem s ním vlastně mluvil zhruba před půl rokem a že teda od té doby se pořád jako držíte. Jo, on tehdy na konci říkal, že není úplně jako samozřejmé, že indie studio přežije. Jo, jo. Nám se ještě teda jako stalo, že vlastně jak byl covid, tak my jsme měli, jako seděli v kanceláři. A když byl covid, tak už jsme neseděli potom. Dělali jsme z domova. A ono to vlastně docela dobře fungovalo, protože ta hra v těch pozdějších fázích toho vývoje už taková, nechci říct jako rutina, ale člověk má prostě nějaký plán, je tam seznam nějakých položek a člověk je tak jako dělá jednu po druhý. No jenže to se nám překlopilo, to sezení mimo kancelář i do toho období, kdy jsme začali dělat tu novou hru, že sice se občas někde jsme se setkali, ale po čase se nějak jako ukázalo, že to nefunguje dobře. No. Že jsme teď od podzimu si zase sedli k sobě a hned první týden jsme neudělali vůbec nic, protože jsme vlastně jenom o té hře mluvili, zjistili jsme, že tak trošku jako nevím, jestli nevíme, co děláme, ale že to vlastně jako nefunguje a že je mnohem efektivnější teda jako sedět spolu, což se teď děje, no, od té doby, no. A, nebo tak to není žádný jako překvapení, jenom no, jenom je škoda, že nám to nedocvaklo jako dřív, že ten začátek té hry je opravdu jako jiný období než ten konec, no. Ale vlastně můžu ještě říct, že to bude jako 3Dčková hra. Už to nebude 2Dčková hra, jako byl Nebuchadnezar. Jo. No a on, Pepa, tedy říkal, že jako na další hře už by asi nechtěl využívat ten svůj engine, ale že to tak... Aha, to je pravda, to se neděje, děláme to na Unrealu. No. Na Unreal. No. Což pro mě teda byla jako výzva, protože, jak říkám, já nejsem úplně nějaký technologický... Nerad se v tom jako vrtám, na druhou stranu, když musím, a ještě vedle mě sedí někdo třeba jako Pepa, kdo je jako určitě jako napřed v těch technologiích, tak vlastně po letech jako zjišťuju, že mě baví se učit jako technologicky něco nového, že ten Unreal jako, neumím to posoudit z pohledu nějakého jako univerzálního vývojáře, ale třeba pro nás je ten nástroj hrozně jako skvělej, umí to jako spoustu věcí, spoustu třeba neumí, ale hrozně hezky se mi s tím jako pracuje a člověk se v tom rychle něco nového jako učí, no. Že to je vlastně zábavný. No, nenapadlo tě třeba někdy zkusit se vrátit i k té architektuře? Protože to taky jako vím, že jako už jsem mluvil s víc lidma, co třeba studovali architekturu, začali dělat hry a pak se vlastně vrátili k té architektuře. Jako napadalo mě to spíš třeba prvních 5-10 jako let po té škole, kdy vlastně jsem tak trošku jako třeba záviděl těm lidem, jako v dobrým, že na rozdíl ode mě, který dělá něco virtuálního a skončí to v tom počítači, oni skutečně jako potom třeba po zbytek života budou chodit vedle nějakého baráku, který jako vzniknul podle jako jejich návrhu. Že to jsem tam to ego nějak jako tím jako trpělo. A musím říct, že mě to jako postupně jako úplně pustilo. Že no. OK. Tak vám budu fandit, ať teda ten příští děkuju. Rok už máte nějaký ten první milestone nebo něco. Nebo něco. No, tak to asi neříkáme, slice demo, něco snad nebudem. No. Dobře. A díky moc, že jsi udělal čas. Já děkuji za pozvání. Popovídal. Tak jo, ahoj.